Vezmeme balóna,
na útok tady, na tančíka. Slož toho, Maxi! Maxi zastavo, no tyjo, to je musí. Tak co to je? Kluci, tady máme skru hroznou. Ruslane, lokty nemůže. Dělej, no tak já už jsem kůl. Santi! Santi a Lubír! Santi, pojď! My se stahujeme! Kluci, postavte se zase, šup! Utíkej na tu labičku! Postavte se zase! Tady je díra! Tady pojďte druhý! Tady je díra! Je to 2-1, kluci, zrovnáme to teďka. Hendo, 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 to je tryskáč. Sup, to je ono. Teďka přijde, jo? Teď jsem to udělal už. Hezky, to je ono. Hezky. Krásná práce, škoda, že není na naší straně. Kluci, ale musí ležet, musí ležet! Před dolou! Pravý křídlo!
Lucia, vybíháme všichni. Ne, ukazuj! Nedáme tam ruce, takhle máme ruce. Pojďte, pojďte. Ano. A utíkej! Zanejte ho! Pojď ho, Honzo! Sprej, levá, levá, levá! Drž ho, drž ho! Utíkej! Co děláme? Můžete, pojď po trochu. A utíkej! Kam to běží? Poběž ke mně, nebo je to Mojmír, je to Lumír, tak Mojmír je ke mně, oba dva pokusem ke mně. Rádě na to. Kdo jde na střídačku? Co to je? Tak ještě nikdo. Vince! Vince, já jdu na střídačku! Můžeš. Láďo, vyndej ty ruce pro pytle, to jsem ti zakázal už desetkrát dneska. Hra, pojďte! Pane, nevotáčej se k soupeři zády! Štěpáne, nešahej na ten krk, jo? Výborně, výborně, dělej, dělej! Jakýme, vstávej, seš... Jakýme, dělej, hraj! Dopředu běháme! Tam ho někdo dobrou! Ne, nikdo, neko, nikdo, neko, nikdo, neko, klidu. Stop, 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 klidu. Ticho, nešla, já jsem za to díval. Akorát, akorát ho... Já si na si chlap! Jakýme, pojď sem, jakýme. Naopak je to natočený, pak se podíváme, co se stalo. Já si myslím jenom, že s tebou švihnul. Co se stalo? Tak se na to podíváme potom. Jo, ale vydržel stop. Tady bude, tady bude rozehrávat modrá. Jde. Zastavený čas, posuňte se ještě o metr jeden. Ráďo, tady máš. Kluci, co máme tam? Říkám ti, nestrkej ty fazoury do toho drezu. Tamhle bitva, bitva tam se kusí. Ráďo, já pak budu chytat balení tam přijde. Brání se vždycky zemní své. Tak, připravený, Václave. Moment, tady. Já vím. Dobrý, dobrý. Tak, obnovuju čas a jdem. Jo! Rádio, pojď sem, tohle nemá cenu, ale. Pojď sem, tohle nemůže... Máme prostor pokrytej. Tady je díla. To bolí? Chceme balóna dopředu, rychle! Vememe si ho! No vememe si ho, drží to! Honzo! Ježiš! Honzo! Honzo, hezky!
dejte, ale. Pojď, dělej! Honzo? Honzo, co je? Dobrý, jenom. Koukej do na balón. Ale pěkná práce, moc se mi to líbí. Já to rozehrávám a hrajte se. Bojmíre, do pytle, kam to rveš ty pazoury, pojď sem. Pojď sem, to nebudeš dělat, pojď sem, pojď. Filipe, pojď, než nehříš ty teďka. Dáš to, zkus to. Vůbec nikdy tam ty ruce nedávej, vím, kde je. Ráďo, nikdy nedávej ty ruce na tou druhou. Leze po zemi, to nesmíš. Václav, musíš buď po těle, nebo vzít balon. 10 metrů! Rovného tomu na zemi. Děláš to, tak si je tvůj! Jako, bylo to hustý, ale potlesk pro soupeře, Pepa pěkně. No, Tyťo, to smí, už jsme ve dvanáctkách. Už jsme ve dvanáctkách, smí to. Bude poslední akce. Postavíme to. Poslední akce poločasu bude. Kluci, rozestavte to, netajte se zadrzy do pytle. Vypadá to hrozně pás. Budete v televizi a to bude... Postavte si tu lajnu a dopředu všichni! Celá modrá! Hezky a bacej! Nenecháme je rozběhnout! Ven doběhej rovně dopředu! A ti dupaj, Filipe, dáš pětku! Byl to aut nebo ne? Asi jo. Asi byl. Pětka platí, takže je to 5-3 pro oranžovou. Máme přestávku. Ještě ne. Oranžovou. Ještě 3 minuty. On se splet, je to 5-3 pro nás. Celá modrá ke mně. Nelez do zakázaného prostoru. Nelez do zakázaného prostoru, pojďte sem. Už se mě nic strany, tak se taky se ukáme semhle. Vašku, ty jsi měl turbo, pojď sem. Kámo, ty jsi měl turbo, jak to jde, dobrý. Jo, dobrý. Zabírám balón a jak stojí hlavně. Vždycky, když vykopávají. Aby bylo vidět, jak jsou rozestavěný. Jo, vždycky točím jednu stranu, jak rozestavěná, a pak to s tím balónem, ať vidím, jak vykopávají. Spíš nahrávej, jak jsou rozestavěný, já chci třeba ukázat. To je plná poleforma. Skvěle, chceš tam ukázat, kde třeba stojí zbytečně, víš, jako kde mají stát v lajně, v obraně. Já to mám přesně, no. A to tam doufám bude vidět, no. To tam je. Ale jako... Co já bráním, jo? Podle to, co káže tady. Tam seš furt. Jo, ty trenéři jsou jako na každém turnaji, furt tam lezou.